Prozkoumejme statistickou funkci četnosti dostupnou od verze Excelu 2007. Tahle ta funkce nám umožňuje spočítat počet výskytů v nějakých datech. Tady třeba v těchto datech nám dokáže spočítat, kolikrát se které číslo vyskytuje. A nejenom to, my si můžeme ty skupiny vytvořit i nerovnoměrné, to znamená třeba sčítat od 1 do 5, třeba bychom chtěli vědět, kolik je tam čísel, pak od 6 do 12 a tady já píšu ty horní limity. Takže od 1 do 5, od 6, protože mám celá čísla, tak to bude od 6, jinak by to bylo od 5 celých a nějaké drobné dál, do 12, potom třeba další metou bude 17 a další metou třeba 22. Tak takhle nerovnoměrně můžu tady si ta data připravit a tato funkce četnosti ona vrací celou matici. Nevrací jenom jednu buňku, ale vrací tolik buněk, kolik tady máte těch čísel. To znamená, že já, když zadávám ten vzorec, tak si musím teď dopředu označit nejenom tu jednu buňku, ale i ty všechny ostatní, kde budu chtít ty výsledky. A já budu chtít tady k těmto jednotlivým metám tady mít spočítány ty dané výskyty od 1 do 5 a tak dále, od 6 do 12. A jak jsem to už říkal. Tak my tady začneme teď do této první buňky, jak je máte takto označené, tak normálně začnu psát rovná se, píšu funkce četnosti, už si ji tady můžu vybrat a mám tady dva parametry. Prvním parametrem jsou data, kde označuju oblast dat, ze kterých se to bude počítat, kde se budou hledat ty výskyty, protože ten vzoreček bude vložený maticově, tak tady nemusím dávat F4 dolary a dělat z toho absolutní adresu té oblasti, protože to samo zařídí ten maticový vzorec. Zadávám středník a teď zadávám oblast, ve které budu mít ty hodnoty těch daných mezí, horní meze vždycky v té dané oblasti, takže ty takto označím. Uzavřu pravou závorku a teď je nejpodstatnější krok. Teď nestačí dát pouze Enter, ale je potřeba dát Ctrl-Shift-Enter, aby se ten vzoreček rozkopíroval do celé téhleté oblasti. Takže dávám Ctrl-Shift-Enter a vzoreček se mi tímto způsobem takto vloží maticově. Když si kliknete kdekoliv na ten vzoreček, tak tady nahoře vidíte, že ten vzorec je ve složených závorkách, to znamená, že je vložený maticově a vrací nám tyhle ty výsledky. Čísla od 1 do 5 by měly být 5krát, ověřme si, že to tak je, ano, 5 kousků, nic jiného tady není. Od 6 do 12, 6, 10, 11, to by mělo být asi vše, takže 4 kusy, od 13 do 17, 13, 3 kousky a zbytek je tady 19, 20, 20 a ještě jeden by měl být 18. Takže to takhle funguje. Ještě si to můžeme ukázat, kdyby vás to zajímalo pro kontinuální řadu čísel, pro všechny možné čísla, co tam jsou, tak byste si mohli udělat tady vytvořit řadu čísel postupnou a udělat to pro ní. Takže ještě jednou opakování. Tady bych zadal četnosti, předtím jsem si označil celou tu oblast, do které ty výsledky budou vloženy. Tady si vybírám data, kde se ty výskyty a četnosti hledají. Středník, tady zadávám hodnoty těch mantinelů, horní meze a teď dávám Ctrl-Shift-Enter, jakmile vzorec dopíšu. A vidím, že jednička se vyskytuje dvakrát, dvojka jednou, trojka jednou, čtyřka jednou, 5 se nevyskytuje, 6 jednou, 7, 8 nevyskytuje. Takhle bych mohl pokračovat i dál, kdybych chtěl.